Se štávem Equity TV jsme zavítali do obchodního domu Dance ⁇ Jump, kde v pondělí 28. října proběhlo slavnostní vyhlášení fotografické soutěže na téma Koně v barvách podzimu. A já již vedle sebe vítám dvě dámy. V první řadě doktorku Renatu Tomanovou, jednatelku obchodního domu Dance ⁇ Jump, a vítězku naší fotosoutěže Veroniku Krejčířovou Vackovou. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já se nejprve zeptám Renaty Tomanové, jak vůbec bylo těžké z vašeho pohledu to vyhodnocování, protože obrázků do naší soutěže dorazilo přesně 188 a těch vítězných je pouze 10. Tak bylo to velmi potěšující, že vlastně tolik fotografií a tolik nádherných fotografií nám přišlo, ale musím říct, že to bylo taky velmi obtížné vlastně hodnocení, protože celý kolektiv Dance and Jam se účastnil rozhodování a musím říct, že jsme nebyli všichni jednotní. Měli jste nějaké opravdu žavé favority? Vlastně kromě deseti výherních fotek, které dostanou tady velmi výborná vína, Dance and Jump a také kalendáře, tak jsme museli vybrat jednoho toho absolutního vítěze. Bylo to z pohledu týmu Dance and Jump jednoznačné? Naprosto. <laughs> Já si myslím, že taky, a nejenom z pohledu poroty, ale i z pohledu vás, čtenářů a diváků Equity TV, kteří jste mohli jednotlivé fotky lajkovat, by to nebylo zcela rozhodující a závazné pro to konečné vyhodnocení. A se tam, jak vůbec vznikla ta fotka, ta má nádherný náboj. Diváci se můžou podívat tady, nebo samozřejmě na internetových stránkách JSCZ a Equity přes Facebook, se můžou podívat na všechny fotografie, nejenom ty vítězné, ale tahle ta má přeci jenom určité kouzlo. Tak fotka vznikla tohle. Fotka vznikla jedno nedělní odpoledne v Brtnici na Zámku, kdy jsme tohle, kdy jsme chtěli pořídit podzimní, podzimní fotky. A já jsem si tu fotku vymyslela v hlavě a chtěla jsem, aby, aby ty děti to provedly a protože ne všechno chápou tak, tak, jak jim to jakoby, vysvětlujeme, takže jakoby, nejdřív já jsem musela udělat tu kozu nebo toho, toho koně, aby přes země jakoby, lezly jakoby, dál. Takže první fotka vznikla tak, že já jsem ta koza vedle toho koně, přes kterou jakoby, lezou, lezou na toho koně a pak to teda pochopili a, a ve, ve, správnou tohle, ve správnou chvíli se teda zmáčkla spoušť. A když jsem tu fotku viděla, tak mě napadlo, že to můžeme zkusit. A kdy přesně vznikla? Tak je to necelý měsíc, bylo hrozně hezký počasí, bylo neděle, krásně svítilo sluníčko, takže to bylo strašně fajn. Věnují se vaše děti ježdění pravidelně a co vy jezdíte na koních také? Tak než, než, než byly děti, tak jsme jezdili na koni mnohem víc, ale od té doby, co, co přijdou děti, tak jejich koníčky jsou, jsou, někdy přednější než, než jako naše koníčky, takže na koni jezdíme, ale opravdu, opravdu jako rekreačně nebo opravdu si užít si hezký odpoledne. Děti na koni jezdí a dokud to baví, tak jako budou jako jezdit, takže zatím jako jezdí, ale jsou malí na to, aby, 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 závodil. Takže jakoby, se jakoby hobby, hobby nebo dětských závodů, ale opravdu prostě jenom na to, aby se to užili, aby si prostě, aby byli venku, aby se hejbali, aby nebyli doma prostě a nenudili se. A co fotografování? Jak dlouho a jak často se mu věnujete? Tak fotografování jsem úplný začátečník, nemám žádný školení, nemám žádný kurzy používám foťák svého manžela, který, který má hezký foták pro mě, ale vůbec nevím ty, vůbec nevím značku a jenom prostě si myslím, že mám proto ten, ten správný cit, ale školení, školení, a kurzy vážně nemám. Je to vaše první účast v podobné soutěži? Je to moje první účast a byla úplně náhodou, když moje dobrá kamarádka mi jednoho dne napsala, poslala jsem fotku do soutěže s naším kovněm a s tvojí dcerou, nevadí ti to? tak jsem mi odpověděla, co? A tak jsem zjistila, že, že vaše soutěž vlastně běží. Podívala jsem se, že poslala fotku, kde je naše dítě, její kůň. A tak mě napadlo, že to zkusím taky Já udělám takovou soutěž mezi náma dvěma, kdo, teda, kdo je teda lepší. Ale ani náhodou mě nenapadlo, že, že to dojde až takhle daleko. A co říkáte na ten ohlas? Já jenom podotknu, že jednotlivé fotogalerie, když jsme ty obrázky soutěžní přidávali na, jak na Facebook Dance and Jump, tak na Facebook Jesci.cz, tak je vidělo desetitisíce tisíce lidí. A poté, když jsme zveřejnili těch nejlepších deset obrázků, tak pouze několik hodin stačilo, aby další doslova téměř 10 tisíce lidí je opět skledly. Ty ohlasy to mělo opravdu úžasné a vaše fotografie měla několik set lajků. Co na to říkáte? No musím teda jako musím teda přiznat, že, že to byl ohromný šok, protože i já teda musím říct, že jsem sledovala po pár po pár jako hodinách tam ty čísla prostě jako by nabíhaly jako hrozně moc. A i tam nabíhaly komentáře od lidí, kteří byli jako hrozně příjemní. A musím říct, že to je strašně fajn, když někdo píše pozitivní prostě věty nebo pozitivní slova, takže to bylo jako strašně příjemné. Takže musím říct, že jsem byla hrozně překvapená. Takže se můžeme těšit, že se budete účastnit našich fotosoutěží i nadále? No musím říct, že to teda budu asi víc sledovat, až to teda zkusím. <laughs> a Renaty, to na poslední otázka. Můžeme se tedy těšit na další společnou fotografickou soutěž? Rozhodně ano. <laughs> Takže těšte se i vy a my určitě během pár týdnů, možná měsíců, se ozveme s další podobnou soutěží o atraktivní ceny.